Den, jmenuji se Lenka Pešková a vítám vás na přehrávání videa, které by vás mělo seznámit s obecnými specifiky vědy a výzkumné činnosti. Věda je sociálním jevem. Věda a společnost se vzájemně ovlivňují, společnost má vliv na vědu a zároveň platí, že výsledky vědy působí na fungování společnosti. Vědecký problém je vědecky zkoumaným jevem či skupinou jevů, se kterou souvisejí otázky, na něž se v průběhu vědeckého výzkumu hledají odpovědi. Lze jej tedy definovat také jako objekt vědeckého výzkumu. Řešením vědeckého problému je vědecký poznatek, to jest výsledek vědeckého výzkumu. Jedná se o odpovědi na otázky související s konkrétním jevem či skupinou jevů. Z jednoho či více vědeckých poznatků pak mohou vzejít další vědecké problémy k řešení. Souborem vědeckých poznatků je vědecké poznání, které si můžeme představit jako neustále se zvětšující hromadu písku a kamení. V níž je každé zrnko písku vědeckým poznatkem a každý kámen je slepencem zrnek písku, vědeckých poznatků, které spolu souvisejí. Celistvá věda se skládá z mnoha vědních oborů, které jsou zaměřeny na specifické okruhy vědeckých problémů. Vědní obory se dále člení na vědní disciplíny neboli podobory. Některé vědecké problémy se vyznačují interdisciplinaritou, to je svým charakterem patří nikoliv do jedné konkrétní vědní disciplíny, ale do dvou či více vědních disciplín. Konkrétní postup řešení určitého vědeckého problému, včetně používání příslušných vědeckých metod, určuje metodika vědecké práce. Nauka o výzkumných metodách a o tom, jak je správně používat, se nazývá metodologie vědy. Vědecká práce neboli výzkumná činnost spočívá ve schopnosti samostatného myšlení a aplikaci zjištěného na známé poznatky a ve schopnosti prezentovat získané zkušenosti vhodným způsobem ostatním. Uskutečňuje se pomocí výzkumných metod, volených podle povahy vědeckého problému, a s ohledem na specifika vědního oboru či disciplíny. Výzkumné metody pomáhají k tomu, aby se z výchozího stavu dospělo prováděním vhodné výzkumné činnosti k vědeckým poznatkům a aby se dosáhlo výzkumných cílů. Výzkumné cíle jsou předpokládané výsledky výzkumu závisející na technickém vybavení, na stavu finančních a personálních zdrojů i na jiných, například legislativních, etických, politických a jiných podmínkách.